pozdrav Sašky, ahoj. A zdarat lidi, tak je to takový pokes a... Já jsem Kubis a určitě mě už znáte. A je tady? A tady máme? Počkej, já to jenom točím tu. A to nejde. A tady i Vojtíše Šus. I malej skřet. Nazdar. Matěj Binák. Počkej, já jim řeknu svůj kanál. Ahoj lidi, tady jsem já Vojta, jmenuji, když tak je odebírejte, jmenuji se tam Bajte a Honza a Vojta Fréři, tak bydejte, když tak like a odběr. Jo, berte zabijáci. Nejlepší. No, nejlepší vol v Česku. A ještě vám to zařídím na Tarikem. Ty vole. Dobrá reklama. Reklama Reklama na Tariho, vole. No lidi, teď jdem právě ze školy, kterou bych asi normálně už odprásknul. Protože my tam máme strašnou... Potřebujeme odpučit na tu jadernovou bombu. Jo, no vole. Nebo ať zabije jednu učitelku z naší třídy. Lidi, a jak se máte? My jsme... Ty by se nám něco skáplo z toho parapetu. A jak se máte lidi? A jestli tady na tomhle streamu je nějaká učitelka, kterou nesnáším, tak ať je do prdele. Ale vole, jestli na to, čo mi putí, tak už mi vylíš za prdel. No vole. Já bych mu oholil vlasy, ale on má plešku tady. Tak to oholíš tu plešku. Ještě úplně do... Trčí mu kartáž do prdele. Kartáč na vlasy. On nemůže nic těsat, když nemá vlasy, může. Teď jdeme lidi na hřiště. Tam hrát babu, ale musí se jenom na hradě a kdo spadne na zem, tak má babu. Tak nevím, jak to zvládne Kuba s tou kamerou. Jo no, to bude drama trošku, to bude takové... Zkusíme to, no. Tak ještě jednou opakujeme, dejte like, odběr. A zvoneček, ať pořádně zacinká a připravte se na další díly. Ať zacinká víc jak zvon v kostele. A lidi, tohle bude extrém. A dejte tam 150 000 lajků. No určitě, vole, nejsem fyzi. Nejsem jak fyzi. Prej, ahoj fyzi. Ne. Lidi, dávajte 100. Ahoj fyzi. Dávajte. A se vám tak já nevím, jak jít nám modré, nebudete dobře. Na kouku to nevypadá hodné. Takže lidi, nepřišli na výlet. Přišli, jsme jim vyvolit. Jo, vole, to je parodie na fyzi, jo, vole. Prej, ahoj, fyzi. Ahoj, já se jmenuji fyzi a dneska jdem o 10 000 Kč. Ty vole, to je strašně prdel. Vyhajpovaný. No, vole. To je, vole, jak si myslíš. Raz, dva, tři. Každou, jo, no, ale... Prej, parodie, prej. Kočko! Jako kočky. Kučí brach. Oši, už jsme tady, ukaž to hřiště. A lidi... Otoč to, a ukaž to. Teď už... Pokejte, tady to je. Jsme na hřišti. Počkej, jdem se flákat po škole. Jdeme pít vůd. Ne, já si... Ten jak tam běží. Hej, jako, já tam jako budu první. Ty zbrdej! Bacha, Matěj! Já budu baba, já teď mám babu. Ano, já teď budu běhat s kamerou. Já tam doskočím, vole. Matěj! Ty jo, skoro. Musíš ještě. Jo! Ten náš Matěj, ten ho má dlouhatej. A Matěj, ten ho má... Ty příču, já! Matěj, padám. Co? Máši. Ne, spadnu z toho. Matěj, utíkej!
Jelejku, bo tady ji máš. Jo. A přeju ti, abych tě nechytil. Ani trochu. A jsi píči, kubo. Ne! Já nemůžu běhat tou kamerou, vole. Já se nechám, vole. Ne, hej. Prosím. Kurva. Máš? Tam mě nešaj, tam dolů mě nešaj. Ne, prosím, ne. No, utíkej se. Ty vole, jdi ty skrčku. Ten náš, hoďtěj, ten hmadlouhatý. Hej, hej, však, to má Kuba. Ale já. Ten hmadlouhatý. Lidi, to je taková schovka na prd, když se jí ještě běhám s kamerou. To je ne, to je baba. Co už mělo, já už mám halucinace. Ej, more! Jo, já jsem to zachytil! Ty vole! On ti tam máme zachytil klíčenku. Tady vole, copyright, vole, tady jo. Ty vole, tady dvě vole. A do piči, já nemůžu utíct. Já musím... A já jí mám, tenhle ten malý škrček. No jí má těj vínok. Ale on jí má. Já vím, že jí má Matěj, ale si pojď ale hodně. Matěj, máš? Hej, mám ještě natáčet. Ne, už to vypím. Takže zdarec lidi. Trošku jsem cítil na točoký videjko a tě trošku prdá, ale jo, chápete, jo. Čau, mám Davide, like, odběry a ty zvonečky, jak říkal Vojta, i pořádně cinka, jak víc, jak kostelní, jak zvon v kostele. Dobrý, už nezvoň a vypí to. Stránec! Zareček. Čau. Nehazí na mě kamení. Čau.